знаешь, что сегодня нет с нами замечательного человека и прекрасного летчика Мартина Стахалика. И нам не придется увидеть его очаровательную улыбку. Мартин, ты будешь вечно жить в нашей памяти. Этот полет я посвящаю тебе. Вечная боль, светлая память. И пусть земля тебе будет пухом. Мы любим тебя, Мартин. Příbramský letecký den se 8. a 9. září roku 2001 konal už po páté. Poprvé ale jako memoriál Martina Stáhalíka. Nejlepší český letecký akrobat posledních let zahynul 9. března toho roku při tréninkovém letu na Jaku 52 v Holandsku. Program zahájilo vystoupení dvojice MiG-u 21 českého vojenského letectva, které vystřídala skupina legendárních trenérů, vedená dalším slavným strojem československé letecké historie, ARM-45. Skupinové lety trenérů jsou tradiční ozdobou příbramských leteckých dnů a stejně tomu bylo i tentokrát, ačkoliv velice špatné počasí zabránilo mnoha posádkám, aby na dlouhou lhotu doletěli. Dosavadní rekord z roku 1999, kdy před diváky najednou letělo 19 strojů tohoto typu, zůstal opět nepřekonán. Přesto do Příbramy přiletělo několik desítek letadel a řada vynikajících pilotů, aby si připomněli památku a umění Martina Stáhalíka. Mezi nimi i jeho kolegové z absolutní světové špičky letecké akrobacie, z nichž většina předvedla své umění v České republice vůbec poprvé právě zde, na letišti Dlouhá Lhota u Příbramy. Byl tady vůbec nejlepší současný světový pilot, tak říkajíc současná světová jednička, Jurgis Kairis z Litvy. První dáma světové letecké akrobacie, Ruska Světlana Kapanina, její kolega z ruské reprezentace, mistr světa Viktor Čmal, a také Dušan Šamko, nejlepší současný Slovák. Podívejme se teď na jednotlivá vystoupení. Průvodcem nám bude bývalý vynikající letecký akrobat, dnes prezident Aeroklubu České republiky a viceprezident Akrobatické komise Mezinárodní letecké federace, inženýr Jiří Kobrle. Ano, to, co vidíme, je soulad s blaníkem a vidíme, že to otáčení kolem podélné osy, když chybí motor, který by foukl na směrovku, že je obtížnější a stroj se tam taky poněkud pozastavoval. A co vnímáme zejména zřetelně, je ta elegantní nadčasová linie toho blaníka. Skvělé dílo konstruktora Karla Dlouhého,
z 50. let, který vydržel v produkci až dosud a dosud se velmi dobře prodává. Je to konstrukce, která proslavila Československo tehdy a nyní i český letecký průmysl se z toho nadále těží a je znám na všech kontinentech, kde se tady létá. V Antarktidě samozřejmě Blaník nelétá, ale co je, co může být, uvidíme. Krásný přemet. Vidíme, jak ta křídla se jenom jemně deformují. Ta zátěž násobky u Blaníka je přirozeně menší, protože s tím, že byly léta soutěžní nebo demonstrativní, takovou to akrobací, s tím se zpočátku vůbec nepočítalo. Nyní s ním letáme i akrobatické soutěže. A je to nádherné, pomáhá mnoha lidem do vzduchu a pomáhá právě zvládat ty nezvyklé letecké polohy. Vybírání vývrtek, to se u něho předpokládalo, ale tohle to všechno, co jsme viděli z těch několika obratů, to je prostě to, co nyní jako pilotům umožňuje dokonaleji ovládat vzduch. Zatímco Jaromír Hendrich, který předváděl Blaník L-13, přistával, na start už pojížděl Viktor Čmal s letounem SU-26, mistr světa kategorie Unlimited z roku 1996 a spolu s Martinem Stáhlíkem jediný pilot na světě, který má medaile z vrcholných soutěží ve všech kategoriích letecké akrobacie. Jak vy znáte Viktora Čmala? No, Viktor je skutečně vynikající pilot. Rostl zvolna, ale nyní pracuje pro konstrukční kancelář Suchoje. Vidíme, jak s klidem zvládá ty polohy, jak tam rozděluje pozornost. Jsou to figury velmi náročné na orientaci. Právě tyto autorotace ve vertikálních polohách. Můžeme na to hledět z hrdosti, protože je to pokračování té české invence. V 60. letech naši piloti nazvali tyto figury, jež lze těžko definovat, nazvali loncovákem, to je odvozeno od poháru Slivovice. Skutečně letadlo Suchoj je provádí nádherně a ve Viktorově podání je to pastva pro oči diváků. Vidíme krásný souvrat. Souvrat je hezké české slovo, které v čase první republiky pojmenovalo tento obrat. Jinak v cizině se tomu říká hammerhead nebo wing slide a českých slov se ujalo málo. Z českých slov existuje ten lomcovák, jinak my jsme učili spíše cizince vyslovovat česká jména, těch bylo v akrobacích hodně. Vidíme přípravu k dalšímu souvratu, jak kouř housne, když klesá ta rychlost. A nyní nádherné otočení, krásný soulad těch aerodynamických a hmotových sil. To Viktor dovede opravdu skvěle a otočí se téměř na místě kolem vertikální osy v okamžiku, kdy se letadlo zastavuje. Tyto obraty, které jsou psány do vzduchu převážně autorotací, jsou náročné na orientaci a musí být důstojně zakončeny. To Viktor také dovede skvěle. To jsou takzvané řízené výkruty. Tam jde o důmyslnou souhru právě aerodynamických i hmotových sil a přestože tam převládá řízení křídelky, tak ostatní kormidla jsou také využívána v velmi jemné souhře a je to celé náročné na orientaci. Když si představíte, že ta úhlová rychlost je 360 stupňů za sekundu a něco, tak to je opravdu velice rychle a v několikanásobném provedení to tam dělá s tím vestibulárem pěkné divy. A ještě, když ten pilot je tu zatížen, tu odlehčen, zase zatížen na druhou stranu, to znamená ve směru pánev hlava, tak opravdu z toho vychází velice unaven a když je to potom děláno pro diváky, cítí takovou tu odpovědnost, aby jim předvedl opravdu krásné umění, přitom aby se přiměřeně přibližoval zemi. Do té země jsou často jenom desetiny vteřiny a takové potkání se zemí nekončívá šťastně obvykle, tak je to zátěž velmi komplexní a vidíme Viktorovu mistrovskou ruku, která ji celé jaksi jeho mistrovský organismus, protože tady nejde jenom o ruku, tady jde o vše.
jak to krásně divákům podává, jak jim to dovede hezky umístit a jak je dovede pro ten ušlechtivý pohyb natchnout. A končí dokonalým přistáním. Ano, to je Viktor. Program memoriálu Martina Stáhlíka měl celkem 23 vystoupení. 13 z nich bylo akrobatických. Mezi ostatními byla například i dvě vystoupení parašutistů. Ti měli na superrychlých padácích s přiléhavým slangovým označením žiletky předvést kousky, které by docela určitě také velmi dobře zapadly do akrobatického programu. Silný vítr a nízká oblačnost ale tato vystoupení znemožnily, takže se nakonec předvedla alespoň tato výsadkářská L410. Ročníku memoriálu Martina Stáhlíka nepřál. Až na 2 hodinky v sobotním odpolední, kdy vysvětlo slunce, bylo zataženo, zima a déšť. O to obdivuhodnější ale byly výkony vystupujících pilotů. Co říkáte třeba této ukázce pilotáže vrtulníku Ekirej v podání Daniela Tučka? Daniel Tuček je sám skvělým akrobatem, je účastníkem mistrovství v kategorii Advance, kde v Kansasu ve Spojených státech získal velice dobré umístění i vážnost. Pochází ostatně z letecké rodiny, jeho otec Ivan vystupoval na nejvyšší bednu v roce 1978 se Zlínem 50 a založil tak jeho akrobatickou slávu. Tam vidíme, že ovládá ten vrtulník Ekirej i v počasí, teda jaké na dlouhé hodě dnes panuje. Je to náročnější právě o tu turbulenci a silný nárazový vítr. Dan sám slouží jako profesionál v letecké záchranné službě, je dokonce ředitelem podniku, který to provozuje, a sám ji provozuje převážně v Liberci. To, co nám tady ukazuje, může potom skvěle v té své vlastní praxi uplatnit a pomoci tak těm, kdo jsou těmi nehodami postiženi. A tady máme Slováka Dušana Šamka, zkušeného letce a Martinova kamaráda i soupeře. Když se Stáhlík v roce 1995 stal mistrem světa kategorie Advance, byl Šamko druhý. Jak vidíte jeho vývoj v těch posledních letech? Lze říct, že Dušan má stále perspektivu před sebou, protože slovenský aeroklub, který si je vědom jeho kvalit, mu zaopatřil už před dosti dlouhou dobou tento Sukhoi 31, je to ta nejpokročilejší verze, je to pokračování toho Sukhoi 26. A očekává od Dušana, podobně jako to očekával od Pavla Číča, že na něm přinese i hodnotné výsledky. Samozřejmě Pavel nás předčasně opustil, takže nyní tato tíha leží na Dušanovi. Dušan si asi uvědomuje, protože
často ty soutěže zvládá hůře psychicky. On je vynikající pilot, ale ta soutěžní zátěž, ten předstartovní stav a to vyladění té nervové kondice a té s tím související jemné nervosvalové koordinace pro ten letecký výkon se mu nedaří někdy zvládnout tak dokonale, jak by to bylo pro tu soutěž potřeba. Když ho vidíme při exhibicích, je to dokonalé, on je profesionální pilot ještě mimo to s obdobným motorem, s předcházejícím vývojovým stádiem tohoto motoru právě má spoustu hodin jako pilot zemědělského letectva, takže Dušan to je myslím slovenská budoucnost a předává své zkušenosti také vojenským pilotům a ty si jeho zkušenosti a dovednosti a mistrovství velice váží a pokládají to za užitečné právě pro svůj letecký život, pro kariéru vojenského pilota, zejména to dobře zvládat letadlo ve všech polohách. Vidíme, že Dušan tu vertikalu krásně zvládá, tu autorotaci a rotaci veškerou má stejnoměrnou, krásně to zastavuje, hezky střídá ty proporce, ty sestavy tak, aby byla vyladěná a lahodila očím diváků. Lze Dušana označit prostě za mistra akrobacie skutečně. Vidíme průlet na zádech, to je poloha, která se diváku zpravidla líbí. Přežil, úspěšně přistál a zdraví nás. Tady už vidíme Karla Poubu z kladenského aeroklubu při předvádění dalšího legendárního stroje československého leteckého průmyslu L-200 Morava. Ano, Karel Moravu mistrně ovládá. Karel je starý pilot, který na mnoha typech nalítal takových 10 000 hodin, takže Karel opravdu umí a kdo měli to štěstí se s ním setkat v ovzduši, myslím si, že mu můžou za mnohé děkovat. Morava je nádherné letadlo, které odevzdalo kus kvalitní letecké práce a má dodělané, opravdu dobře dodělané letové vlastnosti. Je radost s ním letat za každého počasí. Přestože má lety v námraze zakázány, unese velmi mnoho námrazí a je schopno prostě odevzdávat velmi dobré výkony s velmi dobrými letovými vlastnostmi a mnoho pilotů vděčí za své letecké umění právě Moravě. Parašutisti, jak už jsme říkali, na prvním ročníku memoriálu Martina Stáhlíka neskákali kvůli počasí, ale AN2 nemohla chybět. To, co s Andulou předvádí Ivan Horák, to totiž nikde jinde než v Příbrami není k vidění. Ano, a to, co vidíme právě teď, je skutečně vrcholné a diví se i ruští piloti kolem nás, protože to, aby Andula takhle vertikálně stoupala, tak to je opravdu vzácnost. Ta malá rychlost, vítr k tomu pomáhá, že dopředná rychlost je teda nulová. Ta malá rychlost, to je opravdu něco, co tu Andulu favorizuje a zejména v rukou Ivana. Ivan je opravdu jemným pilotem a vidíme, že dovede to letadlo využít naprosto dokonale. To, co umí Ivan s Andulou, s tím se snad nesetkáme nikdy na světě. A na světě lítá Andul tisíce, protože Rusové potom předali její licenci do Polska a v polských závodech v Mělci udělali těch Andul bezpočet a je to letadlo do těžkého terénu, vhodné pro vysazování parašutistů. Má motor o 1000 koní, taky starou hvězdu, kterou Rusové licenčně převzali od Američanů už kdysi v dávných dobách a stále v tom spolehlivě léta a v Ivanově podání je to skutečně pohádka, nádhera a ta Andula vypadá dokonce překrásně, přestože estéti proti jejím tvarům často protestují. Ve
létá od roku 51, takže 50 let tráví ve vzduchu a vidíme, že za tu dobu se skutečně něco naučil. A proti tomu větu vlastně prakticky zastaví, elegantně přemění tu kinetickou energii v energii polohy a zakončí krásným přistáním. Andula není na přistání takový nejsnadnější letadlo a uvidíme, jak se bude dařit střelet v této turbulenci. Ano, kola se zbližují s pažitem. Ano, je tam takové předběžné pohlazení a pak teprve následuje dokonalé přistání. A tady už nám v aerovleku za trenérem Z526 startuje nejlepší současný akrobatický větroň světa, polský Fox, pilotovaný českým reprezentantem Přemyslem Vávrou. Existují nějaké významné rozdíly mezi akrobací motorového a bezmotorového letadla? Ty rozdíly významné nejsou, ale při té akrobací bezmotorového letadla se musí dbát na ten celkový objem energie, který je k dispozici, který je dán tou výškou, do které je větroň vyvlečen a potom tou minimální výškou, kterou musí dodržet. Všimli jste si průhybu křídla? Musí být proto prováděna velice jemně a to právě Přemek, jak ho tady vidíme, vzorně předvádí i v tomto špatném počasí. Tak teď vzdychnu, aby jsme slyšeli. Fox je elegantní letadlo. Je odvozen ze švýcarského prototypu, ale přiveden k jisté dokonalosti a k větší užitné hodnotě tím, že je dvoumístný, takže se na něm piloti můžou zároveň školit. A přitom je schopen vrcholných soutěží, i když proti svému jednosedadlovému předchůdci má v těch vlastnostech jaksi o něco méně, tak přesto se s ním dá vrcholně soutěžit a Jerzy Makula, právě polský pilot, který na jeho dokončení spolupracoval s konstruktorem Marganským, tomu odevzdal mnoho práce, která je na tom letadle vidět. A potom v Přemkově podání vidíme, že to letadlo opravdu akrobací umí. Zajímavá je ta příčná obratnost, která při velkém rozpětí, které vlastně tlumí pohyb kolem podélné osy, je poměrně slušná a dá se i krásně zastavovat. A Přemek to dělá úsporně tak, aby ta energie, která mu byla dána tím tou výškou, aby byla proměněna v co nejvíce krásy a skončil to dokonalým přistáním na žádaném místě, což je v tomto počasí také obtížné. Vidíme, že s tím jede až na dráhu tedy. Ano, tak jak to je jeho záměrem a křídla jak na zemi krásně pruží. Ano, vidíme, že podává to křídlo vlastně do ruky své obsluze. Přemek je mistr a zaslouží uznání. Tohle už je ovšem naopak jeden z nejstarších aktivních leteckých akrobatů, dlouholetý zkušební pilot otrokovického Moravanu Zdeněk Polášek. Letoun Z-142, který předvádí, nemá mezi leteckými akrobaty nejlepší pověst, ale Polášek, který na ně má nalétány tisíce hodin, na něj nedá dopustit. Jak se jeví akrobatické možnosti tohoto cvičného letadla ve srovnání s akrobatickými speciály, jako jsou třeba ty už zmíněné SU-26 a SU-31? No tak nelze to srovnávat. Z-142 je významná právě svou univerzálností, že se s ní dá dělat všechno. A i ta akrobacie a hlavně, že se může akrobacie hodně vyučovat právě s tímto letadlem. Instruktor sedí vedle pilota a může mu číst v tváři i jeho zátěž. Tady vidíme hezkou autorotaci zádovou vývrtku, kterou zde nějak vybral ze směru, ale to letadlo samozřejmě nemá velkou akrobatickou výkonnost a nicméně naši piloti s ním soutěží v těch nižších kategoriích a myslím si, že jim pomáhá dobře do vzduchu a dává jim tu možnost akrobací zvládat.
A teď budeme mít možnost na vlastní oči porovnat akrobaci cvičné Z-142 speciálu SU-26, který pilotuje trojnásobná mistryně světa Světlana Kapanina. Dá se poznat takto pohledem ze země, jestli za řízením sedí muž nebo žena? U Světlany ani moc ne. Jsou ženy, kde je znát, že ty zátěže jsou na ně příliš velké a že často jim podléhají. To je nádherná autorotace. To je Světlana, vidíte, to je autorotace se slušným násobkem a vidíme, jak Světlana ji dovede krásně zastavit. Ona má zvláštní průpravu, tedy nejen, že by oplývala nevšedními půvabí, což máme možnost pozorovat, a dovede se usmívat jak na své publikum, tak na rozhodčí, a dovede se usmívat na celý svět. A přitom má skvělou průpravu, miluje tento nádherný pohyb a věnovala se baletu, věnovala se gymnastice a takovým sportům, který pomáhali v té orientaci a v získání té vysoké fyzické zdatnosti, takže Světlana odolává vzorně násobkům, odolává i ostatním nástrahám života a přitom předvádí umění, které stojí za ocenění. Světlana je skutečně po zásluze mistryní světa a dovede se na ten svět krásně tvářit a dovede mu svou akrobací, když se na to podívejme, to je nádhera, dovede mu svou akrobací dávat další krásno. Dovede mistrovsky tyto figury zastavovat. To je právě u těch autorotací důležité, aby to hezky stejnoměrně probíhalo. Nemusí stejnoměrně i v té rozmanitosti je krása, ale aby to bylo důstojně a dobře zastavené. To Světlana vládne. Ty výkluty, které dává najevo tím zastavováním, jak dobře je kontroluje a jakou má nad nima vládu. Zde je takzvaný rumcovák. To je nádhera, jak je zastaven ten vertikální let vzhůru s rotací, a letadlo začíná couvat a teprve po chvíli, po prasném držení na té vertikále, které je skutečně mistrovské, se obrací k sestupnému letu. Vidíme nádherné podání těch linií, sucho je v nožovém letu. Na zádech a následný záporný násobek. Při tom záporném násobku se suchojem se lítá záporně takových 7-8G, až Světlana to lítá taky. To, i když toto bylo méně a při té exhibici se potom poněkud šetří, tak kladný násobek 10 není žádnou zvláštní výjimkou. Suchoj to dobře snáší, dobře to snáší i pohonná jednotka a pilot hold si musí na tu zátěž zvyknou, když se být vrcholným pilotem, takže nejen jemný cit, ale i odolnost proti vysokým fyzickým zátěžím. Představme si tu krásnou Světlanu, když její hlava je třeba obtížena 10-násobkem, tak přestože ta hlava může být lehčí než 5 kg, tak váží dobrých 45 kg přitom a to musí držet. Teď všechny ostatní orgány v tom těle tíží podobně a letec to musí všechno zvládnout a i když se přitom hodně vyčerpá, tak musí být schopen pak dalších letových manévrů a šťastného a úspěšného přistání hlavně. To je, jaká nyní nám podává suchoje bez kouře, aby izolovaně v prostoru předvedl svou elegantní linii. Něco ze své volné sestavy, které ukazuje v té soutěži mistrů. A Světlana vystupuje jako svěží děvče, které neabsolvovala žádnou zátěž a ve skutečnosti toho bylo tolik, že by to netrénovaně jediné těžko uneslo.
tady startuje český reprezentant Josef Čech na dnes už také legendárním Zlínu Z50. Tady bychom možná mohli srovnávat akrobatické možnosti letounů kategorie Unlimited, to byl ten Suchoj, a kategorie Advance, jejímž reprezentantem je právě Z50. Ano, Z50 přinesla akrobací velice mnoho. Tam právě byl vystaven ten silný Lycoming. V Moravanu naučili ten Lycoming akrobatický létat prakticky. Řada úprav, které v Moravanu provedli, skutečně velmi úspěšně to letadlo a ten motor hlavně dokončila. Na tom letadle byla udělána opravdu řada úprav, aby dosáhlo dobré akrobatické výkonnosti. Nicméně další speciály tento stroj vysoce překonali a bylo to v podstatě důvodem k založení té kategorie Advance. Protože ty stroje s nižší akrobatickou výkonností nejenže nestačí těm vysoce výkonným, ale ten technický faktor tak podporuje ten dojem z toho akrobatického umění, že to nelze srovnávat. Proto kategorie Advance má takový cíl srovnávat čistě to umění pilotů a pomáhat jim do té kategorie Unlimited a prostě získat mezinárodní soutěžní klima na té úrovni skutečně pilotážní. Naši piloti tam opravdu a zejména Pepa Čechu teď. Ten do této kategorie již vstoupil a byl třetím na mistrovství světa v roce 1999. Krásně tam létal a myslím, že ještě o něm hodně uslyšíme. Jeho jméno Čech taky bude hezky znít, protože Čech to je jako zkouška, nebo Čech, to já si myslím, že to bude to, a je to krátké. A Pepa nebo Joe, podle toho, které jméno se ujme, nebo Josef, to bude nádhera. A to, co nám ukázal, vidíme v tom velký potenciál. A už tady máme vrchol prvního ročníku memoriálu Martina Stáhalíka. Vystoupení Litevce Jurgise Kairise, který je považován za nejlepšího leteckého akrobata světa v současnosti. A skutečně jim je. Jurgis je opravdovým mistrem. Ti Litevci vůbec, ty ještě v sovětské akrobatické sborné se uchytili tak, že to bylo s podivem, protože sovětská sborná si nejvíce potrpěla na Rusy. Teď vidíme jeho parádní antré, kdy mnohanásobným kopaným výkrutem směrem dolů vstupuje do toho prostoru a uchvacuje diváky od samého počátku. Jurgisovi kolegové Artiškiavičus a Lapenas, ti s ním lítali a tvořili to nejlepší jádro té sovětské sborné komandy a nyní tedy by reprezentovali Litvu, ale reprezentuje ji sám Jurgis. Vidíme, jak odolává těm zátěžím záporným, poměrně velkým. Jurgis v sobě často nectil člověka těmi násobky. Ale kolega Artiškiavičus, ten mu právě předčasně odešel právě při destrukci Jaku 52 a Vitas Lapenas, ten při příliš nízkém letu byl v trajektorii, jeho průletu byl nějaký strom a bohužel ukončil jeho leteckou kariéru, ale jenom na čas přes různá těžká zranění a tím, že nemá všechny Audi úplně, je trošku handicapován, ale přesto začal znova s akrobací a lítal na mistrovství světa v Burgosu dokonce letos. Takže ten prokázal velké odhodlání a to odhodlání je pro ty Litevce charakteristické. U Jurgise se to snoubí s velkým mistrovstvím. Právě jsme mu ani nepředpovídali žádnou budoucnost. Mysleli jsme si, že to skončí nějakou dírou v zemi nebo podobně, ale Jurgis tato stádia přestál a dnes je skutečným mistrem.
co předvádí, uchvacuje diváky na celém světě. Zvládnul i anatomiku toho Suchoje tak dokonale, že s ním začal dokonce provádět i takzvanou kobru. A právě Martin Stahalík byl druhým mužem na světě, který jednak Jurgisovi porozuměl, pochopil, jak to činí, a sám se toho chopil a zvládnul to taky a podával to po světě tak, že sám Jurgis nad tím s uznáním pokyvoval. Takový tedy byl první ročník memoriálu Martina Stáhalíka. Nehledě na počasí, opravdový svátek letecké akrobacie. Všichni, kdo se podíleli na jeho přípravě a průběhu, včetně zahraničních účastníků, si v mokrém, studeném a větrném podvečeru 9. září 2001 řekli: Naschledanou za rok. Strašidelně vypadá.